Mám jenom 9% baterky, to je to, uděláme rychle. Musíme sklidit. Jdem to všechno sklidit, ať máme nějaké jídlo. Jde vidět, že nám to všechno chcíplo na ten den, takže super. Nemáme žádné jídlo. A máme 11 tisíc. A to se taky vyplatí. A můžeme tady mít další zebru ještě k tomu. Jdeme se konou do animalu. Jestli tady náhodou ještě něco nového nemůžeme nakoupit. Máme kangaroa? Jo, máme jedno. Počkat, kdy se nám narodil jeden malý kangarou, víte, jaký by to bylo? Kangarou by byl za 1000. Teď už jsme zainvestovali do dalšího dne. A vyděláváme jako docela velký peníze. Teď se nám to vyplácí a dám si kolnu do servisů. Gift shop, restroom, to všechno myslím, že máme. Restroom úplně nevím, to bych radši koupil. Neboli záchodky v češtině. To je asi tak nejpotřebnější a vždycky nejlepší na celý týzo jsou záchodky, takže jako bez toho tady lidi nemůžou žít. No. A máme to, jelikož tady to video bude uspěchané a rychle, tak tady to bude všechno, protože nejdělám si srandu. Když včera bylo tak dlouhý video, jinak když jste se ptá, proč nepřednatáčím na 24. protože mám pro vás takovou specialitku, kterou opravdu natočím 24. pokud by to vyšlo, pokud ne, tak to nenatočím. Bude to totiž jedna taková série, která se mi hodně dařila a všichni měli rádi tu sérii a já ji chystám znova obnovit, už si můžete typovat, co to bude. A tady to bude už doopravdy vše pro toto krátké video.